Máme tady vin. Takhle, povede se mi ho odsunout. Povede. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme další Clash Royale, další speciální deck. No, přestaň. Hej, jako... Já vím, že teďka píšeš ten komentář, co mám zase s ksichtem. Já jsem se takhle narodil, ten ksicht neřeš. Jestli si psal něco kvůli těm beďarům, tak brácho, tímhle oblibem si prostě musí projít každej, hele. Dneska tu ale nejsme kvůli beďarům, protože přesně za týden to bude rok od toho, co jsem vydal video se svým lávadekem. A kdo mě sleduje už díl, tak ví, že lávadeky byly vždycky, bývávaly moje nejoblíbenější deky a docela jsem to s nima uměl. Když jsem se na to video díval z dnešního pohledu, tak se mi to zdálo strašně špatný, ale vy jste mě hrozně uznávali, říkali jste, jak mi to s nima jde. Já jsem se rozhodl, že i přesto, že teďka lávadeky vůbec nejsou v metě, tak si po roce zahraju s nějakým tím lávadekem. Nebude úplně stejné jako v tom videu před rokem, který máte teďka tady. Tak jako tak jsem dostal hroznou chuť a vy si o to furt píšete, tak jsem si řekl, že vám udělám radost a že se s tím deckem po dlouhý době zahraju. Vybíral jsem z několika různých variant, bylo jich asi 20 a nakonec jsem se rozhodl pro tenhle ten deck, který se pochopitelně skládá z Lavalunu, Mega Miniona, malých minionů, Guardu, což je dost podstatná karta tady společně s Tombstonem a pak jsou tam ještě Shipy a Lightning Spell. Lightning Spell i přesto, že byl nedávno, poměrně nedávno hodně nerfnutej, ten jeho range byl hrozně snížený, tak furt je to strašně skvělý spell, který prostě si myslím, že v lávadeku nesmí chybět. Shipy pochopitelně, ať už je to cokoliv, a Tombstone Guardi taky samozřejmě. Myslím si, že není žádný důvod, proč bych to měl dál okecávat. Žádný čestky tady na otevření dneska nemám, ani tu clan čestku tady pro vás dneska nemám, takže si requestnu Giant, ať už taky hošánek konečně na devíce. Tohle mám připravený na stream a my se jdem propadnout, dámy a pánové. Tady, jak jsem říkal, tadyhle ten deck není v metě. Já mám 4353 pohárku a řekl jsem si, jo, Ogi, to by bylo skvělý, mohl by si se zase propadnout z toho Challengeru 2. Tak jsem tady, dámy a pánové. Jde se padat. Jasně, mohl jsem s tím deckem jít někam do Challenge, ale mě tam vlastně stejně brání ta čestka, takže ono je to úplně jedno. Brokenizer, 50 Nights, dobře, hodně štěstí, můj příteli. Vůbec nejsi můj přítel, ale já jsem takový milej. Poděkoval, už jsi můj přítel, výborně. Ololololo, tady máme 13. Knighta a týpek píše ups. Já počkám, co udělá, toho Knighta mu sundám minionem a počkám, až ten Baby Dragon lokne na té lávě, hotovo. Teďka, ten Lightning má tak malý range, no. Já nevím, co mám dělat, ale. Vyplácal si snad úplně všechny country, nevěřím tomu, že by tam měl ještě něco jiného. Hit, dobrý. Tak, trefil jsem šípy skvěle a náš balon, dámy a pánové, kterýho jsem jen tak poslal na druhou stranu, bohužel si nedal tu třetí ránu, že to si myslím, že už by byla towerka skoro dole. Každopádně sundal tam snad víc jak 2/3 celý té towerky, celých těch životů, takže já si myslím, že to bylo naprosto skvělý ten nápad, protože jsem viděl, že opravdu tamhle elektrovizár, tamhle tornádo, tamhle baby drak. Já si myslím, že opravdu odhadl jsem, že vyplácal všechny svoje country na můj balon, tak jsem ho prostě poslal na druhou stranu a jak vidíte, tak to vyšlo. Zůstaneme s lávou na levé straně. Uvidíme, jak bude opatrný teďka a co použije teďka. Tentokrát nepoužiju malý miniony, protože kdyby to tornádnul, tak ten Baby Drak se s tím hravě poradí. Tentokrát použiju Mega Miniona a jsem hodně zvědavý, jak zareaguje teďka. Jemu už bylo jenom tornádo. Proč zase použil elektrovizarda, když si ho měl šetřit? Zbylo mu tornádo, ale ten hit tam bude od toho balona. Jestli to teda nechtěl otáhnout na King Towerku, nevím, co měl v plánu. Ale ten hit od balona tam bude, já se přiblížím k monitoru, co nejblíž to. Aha, tam ten hit není. Tak jsem se spletl, no. Tak jo. Tak, pardon. Ale, aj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 
lávou. Já půjdu doleva a použiju i lightning tentokrát na to elektrovize a na toho baby draka. Hej, ale mě umře ten Mega Minion. To se nemělo stát. A ta towerka mi taky umře za chvíli. Já jsem to ale vymyslel, může to být úplně v klidu, nemá tornádo, takže zahraje elektrovizarda. Položil ho ne blbě, položil ho dobře, bohužel. Každopádně bez tornáda. Aktivoval jsem omylem King Towerku tím jeho tornádem, já jsem to vlastně neaktivoval, já jsem to nebyl. Každopádně, dámy a pánové, máme tady win s Lava Deckem, který opravdu momentálně není v metě, minimálně neměl by být, já v tom zase takový přehled nemám, ale už jsem to tady řekl po druhý, tak doufám, že mám pravdu. Nevěřil jsem, že s tím deckem dám vůbec nějakou výhru, ale jak vidíte, první výhra, já jsem naprosto spokojený. Doufám, že mi ta radost na ksichtě zůstane i nadále. Jdeme bitvu číslo 2 proti Maximusovi z Lord of Dark a je to level 11. To nikdy neznačí nic dobrýho. Tyhle ty nižší levely mají vždycky vyšší karty. To je prostě nějaká zásada tady, já tomu nerozumím. 11. Level 11. Hra je
11. Gianta. Dámy a pánové, věděli jste, že Giant level 11 je na maxu? Věděli jste to? Já to totiž vím. A teď brečím. Tak, uvidíme, jestli bude něco přihazovat. Já nevím, jestli to nebyly zbytečný šípy, já jsem hloupej. Možná nebyly. Nebyly! Dobrý, teďka se tady musím vypořádat s Wizardem level 10 a Giantem na maxu. Naštěstí to Wizard docela ignoroval ty miniony, takže jsem přežil s necelýma 60 na towerce. A ten další push už asi nepřežiju. Jedině, že bych zahrál Lightning a to by musel ten Lightning fakt jako zachránit kejhák. Jo, on hraje i Hog Ridera, pan hraje i Hog Ridera. A ten Lightning má tak malý dosah, že jsem trefil Skeletona místo Hog Ridera. Ta Vička byla na sedmičce a ten Hog Rider je na maxu. Teď hraju proti týpkovi level 11. Já nemám žádnou kartu na maxu, on už tady vytáhl dvě karty na maxu. No, Vička může být až na osmičce, jo? Bacha na to, ale... Wizarde, jestli se lokneš na lávu, tak ti budu vděčný. Ani ten Wizard nemohl chcípnout, jasný, proč bych chcípal lidi. To je bezva, všechno může... Jasně, šípy jsem p***al. Ne, Knight má na maxu, on má i miniony na maxu. Já tady hraju proti... Tak si mě, třeba znič mě to jedno. To jeho jméno Maximus asi o něčem ty vole vypovídá. Přátelé, ten týpek měl pětkový tornádo, jedenáctkový zep, to je pěkný nic. Třináctkový miniony, třináctkovýho Knighta, jedenáctkovýho Hog Ridera, jedenáctkovýho Gianta, desítkovýho Wizarda. Kromě toho zepu a možná tornáda, ani jedno z tohohle nemám. A jsem level 12. Jo, já vím, já do toho nedávám za stolik peněz, ale tenhle týpek, to byl pay to win úplně neskutečný, nesnáším to. Tfuj. Dobře, jedna výhra, jedna prohra. Zatím je ten stav vyrovnaný, jo? Když teďka vyhraju, tak to bude fajn, když teďka prohraju, tak to fajn rozhodně nebude. Čakoro, nevím. Nevím, jak tě přečíst. Položím si tady Tombstone, snad tě to neurazí. Royal Pack. Zahrál Poison. Zvláštní. To si hned takhle můžu jen tak ze startu typnout, že by tam mohl mít Graveyard, protože to je asi nejčastější kombinace. Společně s... Nestihl jsem to, hlavně, že tady dělám pazuky, ty vole, jak... Já jsem takový, jeli to, takový vemeno, jsem to nestihl položit ani. Nevím, jestli mám něco zahrát, docela mi chybí miner v tomhle tom deku. Teď jako jo, kdybych měl teďka minera, tak 3 eliková, úplně neskutečná. Neskutečně dobrá věc by to byla v tuhle chvíli. Zahraje on ještě něco, zahrál Knighta. OK, jsem chtěl jít balon na druhou stranu. Zahraj si to, jasně. To mi neříkej, že mě zničil. To mi neříkej, že má zase Goblin Gang na maxu. To mi neříkej, že mám na té towerce 200 hitpointů. To mi neříkej, že ten Hog Rider, který ho tam poslal, byl na maxu. Pane bože, já tady zase jenom pláču. To je, já nechci plakat, ale... Já hraje i tu minipeku, kterou teďka vysadil, že jo, to je super. Doufám, že hraješ šípy, brácho, to by si mi udělalo radost. Hraješ zev, dobrý, to jsi mi taky udělalo radost. Aha, já mám dole už i druhou taborku, tyjo, to jsem si ani nevšiml, jak to rychle jde dolů všechno. Ta první hra musela být sakra velká náhoda, že se mi to povedlo. Jasně, Poison, dobrý, hoď si ho tam, brácho. On hraje ještě ten Goblin Gang, že jo, ale tak ten, jako nevím, jestli to byly dobrý šípy. Asi jo. Pojď. Když si dáš ještě jeden hit, tak tě budu milovat. Jo, miluji tě. Ale teďka mám půl minutu na to, abych to dohnal na druhé straně. To není úplně dobrý, co? Ta minipeka není úplně dobrá, co? Hlavně, že jsem nestihl ty guardy. Celou dobu to tam držím jak vůl. Tři hry, dvě prohry, jedna výhra. Já se nebudu zlobit, když z tohohle videa odejdu s nulovým pokrokem. Prostě nebudu ani v mínusu, ani v plusu. Když tam bude jeden, dva pohárky, mě je to jedno. Ale nemůžu ukončit tohle video s tím, že budu v mínusu. Nešel jsem s tím do tohohle videa. Prostě láva deky, to je moje. Já to s láva dekama umím. Spětneme guardy, začínat balonem by asi nebylo úplně nejchytřejší, když vůbec nevíme, co hraje. A z Wizarda. Může hrát toho Gredr, Exeek combo, ale to asi ne. Bude něco jiného. Furt nejsi na maxu, dobrý. Pojď, ty jo. To byl tak bezvadný Lightning, ale jako beze srandy, to byl naprosto dokonalý Lightning. Ten se fakt povedl, to bylo dobrý, to bylo. Ne, nebudu to dělat, to s tou pusou, nebudu. Teď si tady takenu těch 500 hitpointů dolů od minera, ale nechce se mi to bránit, musíme nahnat nějaký elixír, když teďka jdu lávou odzadu. Takže jsem mu tam ignoroval, tohle už ignorovat nebudu. Dobrý, jsem se lek, že jsem to nestihl, úplně jsem chtěl začít křičet, jak malá holka. Ten log, dobrý. Uvidíme, co zahraje. Buď tam hodím balona, nebo tam hodím miniony. Kdyby hrál Inferno, tak by to byl můj konec, ale neukázal ho, dobře. Nachystám šípy, kdyby tam on hraje vlastně tu Vičku, Ice Wizarda, Furnejska se mu nepovedla placenout. Teď by tam mohl něco přihodit pod Lightning, pojď vráchu, přihoď tam něco. Nějakou Vičku, co ještě? Jo, je to tam, towerka dole. Ne, to byl skvělý placement, když tam teďka běží ty, to se fakt povedlo. Tak aspoň toho Ice Wizarda jsem odsunul, že jsem fakt nevěděl, jako co dělat v tu chvíli. Další Fire Spiritky už rozhodně nevezmu, chci ho donutit, aby zahrál ještě jednu Royal Gianta. Aha, tak to bylo zbytečné.
zbytečný, když tam byly ty minioni, dobrý. Skeletoni, pardon. Teďka tady bude tak zlatý lightning, dámy a pánové, sledujte to. Podívejte se, až nahodí tu furnejsku, já vám říkám, že on ji tam hodí. On totiž nemá jinou možnost. Dobře, zase tak krásný lightning to nebude, nehytnu taverku, tak jako tak. Šup, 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 plesk, třesky, plesk. Teďka tady máš ještě miniony na tomhle. Teďka. Ježíš, ten je tak vřetí. Mě ho normálně líto, ale ne, vlastně není. Na mě byly ty soupeři předchozí taky hnusný, takže. Takže takhle, dámy a pánové, druhá taverka jde pomalu, ale jistě dolů. Tak ještě ne. Ježíš, to jsem ho položil dozadu docela ten balon. Já počkám, až něco nadhodí. Mě to vlastně může být jedno. Šup, takhle. Povede se mi ho odsunout. Povede, retarget. Neretarget, asi se neretargetnul. To je úplně jedno, dámy a pánové. Tohle byla čtvrtá hra. A druhá výhra ze 4 her. 2 výhry, 2 prohry, žádná remíza. Nejsem si jistý, na kolika pohárek jsem začínal, ale rozhodl jsem se, že si dáme ještě poslední hru, ta bude taková rozhodující. A podle toho vám tady ten deck doporučím nebo nedoporučím, jo? Protože prostě šikmá kaše, šikmý oči, rozsypaný čaj. To ne, tak to si nevěřím úplně. Jakmile vidíte značky, tak už to můžete skoro vzdát tu bitvu, jo. Shipy tady, ty byly pěkný a myslím si, že se docela vyplatili. Já to takenu, tuhle tu damage, to bude tak jeden Hograder hit. Plus ten poison, není to hezký úplně. Teďka mám obrovskou elixírovou výhodu. Já jsem použil 6 elíků, Tombstone a Shipy a on použil 4 Hograder, 3 Goblin Gang a 4 poison. Použil mnohem víc. Nechce se mi to počítat, to jsou těžký počty na mě. Ale máme tady lávu, ten barrel mu tam taky nechám. Možná přeháním a pak budu zase litovat. Ale teď tady máme balon. Jo, já jsem si myslel, že hraje tohle. A zahrajeme to takhle, přátelé. Nevím, jestli to bylo to nejmoudřejší, co jsem mohl v tu chvíli udělat, ale balony na towerce. A kdyby si dal ten jeden hit, ježiš, to by bylo boží. Nestalo se, bohužel. Ale nějak tak jsem ho dohnal. On mě tam nejvíc udělal škodu tím jeho barelem. Pravděpodobně půjde Hoga i s poisonem, takže mám tady připravenýho Mega Miniona, no. Pošli ho tam. Proč tam ještě není? Teď jsem tam hodil Mega Miniona. Úplně zbytečně. Neštvi. Důvěřuju Mega Minionovi. Proč tam vůbec nic neudělal? Ne! To si děláš srandu! To je konec. Bomba šípy. Haha, teď tam dal skármu, úplně že jo, zbytečně. Já si myslím, že teďka to půjde. Ta dead damage a všechno. Ou, ale tak teď to braňte, borci, jako ten barel, to se mi nelíbí úplně. Poison, dobrý, ten byl zbytečný. Jdeme lávu na druhou stranu, pravděpodobně půjde Hoga, bude to bolet. Bane, já udělám tohle. Nebudu šípovat, šípnu mu až tu princesku potom. A připravím si lightning, který hodím teďka. Tady jsou šípy na princesku. Tady už predikuju, dámy a pánové. Připravím radši Tombstone, nevím, kde by se rozhodl jít nějakou svinárnu. Balon hit, ještě jeden potřebuju. Je tam, teďka nějaká ta dead damage. Tohle ještě rozhodně není konec. Ale dorovnal jsem. Teď půjde Hograidra ještě? Ne, nešel. To mě překvapilo. Sledujte, balón. Půjde Inferno. Nevím kde. To jsem si nějak tak myslel, že ho půjde tam. Proto jsem dal ty miniony úplně. Pardon za sprostiárny, ale tohle je docela napínák. Takže takhle. No tak teď musím použít i šípy a končím. Ježíš, to bude tak bolet teďka ten barel. Pojď! Ne, princesko! Do prčic! Bohužel, dámy a pánové, tady ten deck vám nedoporučuju, protože jsem s ním prohrál. Ale bylo to těsný. Tam v ten jeden moment jsem to ještě možná mohl otočit. Možná jsem tam udělal nějakou chybu, který jsem si nevšiml. Pokud jste si něčeho všimli vy a chtěli byste se o tom podělit s ostatními, tak to nezapomeňte napsat do komentáře. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte tam hodit like a nezapomeňte mi přihlásit odběr, já budu moc rád. Těším se na vás zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.